Tak mám takový pocit, že už začala okurková sezona, protože se děje velký kulový, teda hraje se fotbal, takže se všichni koukají, jak se parta týpků honí za míčem, ale to je tak všechno. No, pro zpravaře jako jsem já je to docela blbý období, ale pokud točíte porno, tak vás okurková sezona nějak zvlášť neohrozí, protože okurka, to se dá použít v pornu na lec jaké učili. Velký kulový, to do porna patří, to si budeme říkat. A co se toho honí týče, to není třeba, abych nějak zvlášť rozváděl, že ne? No, ale dobře, já porno netočím, teda dobře, točím píčoviny, to se sice k pornu docela blíží, ale... No nic, nějaký zprávy mám, ale nebude to nic extra. První zpráva. Německý soud poslal bývalého dozorce s Osvětimi Reinholda Haniga na 5 let do vězení. 94-letého muže, který byl členem jednotek SS, shledal vinným z podílu na vraždě 170 tisíc lidí. No, pokud měl na starosti úklid ve sprchách, tak si takovej trest fakt zasloužil. Já nevím, co o tom víte vy, ale ty sprchy byly v Osvětimi v tak katastrofálním stavu, že jim tam umírali lidi. Druhá zpráva. V severofrancouzském přístavu Calais byla v noci na sobotu přerušena lodní doprava poté, co tamnější hlídky zaznamenaly migranty plavající v moři k nástupišti trajektů směřujících do Británie. No, o miglicích lososech jsem už slyšel, ale tohle... A třetí zpráva. Dneska je Mezinárodní den otců, tak nezapomeňte popřát vašim tatínkům a hlavně jim poděkujte, že tehdy netrvali na felaci.